jak vidíte tady. Tak tady byla ta fotka, takže teď přišel, takže teď si vyslechneme doktorku z nemocnice Orlové, takže paní doktorka, máte slovo. Dobrý den, já jsem doktorka Antonia Dvořáková a tato nemoc je velmi nakažlivá, jmenuje se to slizovina, horečky, průjem a zelené hovínka a zelené zvracení. Je to velmi zlé. Paní Dvořáková, spojení se nám přerušilo, omlouvám se diváci. Pustíme vám video o těch příšerek. Musím někoho nekazit. Co děláš? Musím někoho nekazit. Musíme někoho nekazit, než pravdu. Musíme někoho nekazit. Nemáš pravdu, musíme někoho nekazit. Pojď. Ne, tak pojďme někoho nekazit. Vědí někoho nekazit. No tak já taky musím někoho nekazit. Musím někoho nekazit. Jak jste viděli, tady máme od speciálního špiona, on prostě tyhle divné příšerky prostě velmi špehuje, ne ty ale špehuje. Takže on měl video prostě, jak ty příšerky vidí.